strana 3, prázdný kruh, cvičení 5. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Tak jdeme číst. Vymaluj dvě žížaly a jeden rýč. Tak jdeme vymalovávat. Vememe si pastelku, tak nejlepší asi růžovou na ty žížaly a pěkně odleva, nic nebudu přeskakovat. Jednu žížalu, juj, to bych, no tak vy to vymalujete opravdu celou tu žížalu. A teďka to byla jedna, mám vymalovat dvě. A tady je druhá, takže ještě tady ten článek, tam ty zbytky domalujete vy. Takže jsem vymaloval jednu žížalu, druhou žížalu, no a nyní Jeden rýč, takže zase pěkně odlevám, já se mu nějakou šedou, tak a ten jeden rýč vymaluju, tak ten se mě povedl líp. Takže vymaluj dvě žížaly a jeden rýč, jedna žížala, druhá žížala, jeden rýč, ano mám. Takže tady toho moc dělat nemáme, o to lepší to bude vymalované.